Krásný den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa od společnosti Zakra. Dnes si řekneme, co je domovní čistírna odpadních vod. Čeká nás ale toho uh, ještě trošku víc, tak se pojďme podívat na to, co máme před sebou. Laicky vám vysvětlíme, co je domovní čistírna odpadních vod, podíváme se, jak se na čistírnu odpadních vod dívá zákon, řekneme si, kdy je možné čistírnu využít a kdy naopak není. Prozradíme vám taky, co je potřeba k pořízení čistírny, no a nakonec samozřejmě i to, jak vám můžeme pomoci my, tedy společnost Zakra. Tak pojďme do toho. Pokud jste nikdy neslyšeli o domovní čistírně odpadních vod, nevíte, co si pod tím představit, tak právě pro vás je, řekněme, tahle ta laická definice. Čistírnu odpadních vod si představte jako plastovou nádrž válcového tvaru. Tady máme na obrázku, jak vypadá například zvenku čistírna odpadních vod Variocom pod společnosti Azio. Ta čistírna je vysoká zhruba 2 metry, do šířky má metr a půl a většina domovních čistíren váží nad 100 kg. Na to je dobré myslet v momentě, kdy si čistírnu chcete stavět sami, tak ta manipulace z ní skutečně není úplně jednoduchá. Čistírna využívá k procesu čištění elektřinu, to znamená, je potřeba a, počítat s přívodem elektřiny do čistírny. No a co čistírna dělá? Čistír, do čistírny vlastně putuje veškerá odpadní voda z vaší domácnosti, to znamená myčka, sprcha, toaleta, a cokoliv, kde se produkuje voda. Ta voda natéká do té čistírny, v té čistírně se ta voda přečistí, a následně je nějakým způsobem likvidována. Ta voda může být vsakována na vašem pozemku, může být schraňována v nádrži za čistírnou a následně využita, využita pro zalévání zahrady, může být odvedena do potoka, které se, který se nachází u vaší nemovitosti nebo rybníka, nebo může být svedena do jednotné kanalizace. To znamená, uvnitř té čistírny, typicky, která je typicky rozdělená řekněme, na tři komory, dochází k procesu čištění. Ať už mechanickému, kdy se oddělují takové ty pevné částice, ty velké od té vody, nebo k aerobnímu, kdy za pomoci bakterií a vzduchu, vlastně, který je tam vháněn dmychadlem, proto spotřeba elektřiny, ta voda přečišťována. Takže velmi laicky, pokud vás nezajímají detaily, jakože to úplně důležité samozřejmě není, tak je to nástroj, který přečistí vaše odpadní vody tak, že je možné je potom následně vsakovat nebo poslat do potoka. Jak se na to dívá zákon, vycházíme primárně z vodního zákona číslo 254-2001 sbírky. V tomhle zákoně nenajdete jeden konkrétní paragraf který by říkal: domovní čistě na odpadních vod je něco něco. Ale vyvozujeme to, že se na domovní čistírnu odpadních vod vztahuje tento zákon z paragrafu 55. Primárně tedy potom písmene C, který explicitně zmiňuje čistírny odpadních vod, nebo jiné stavby sloužící k čištění odpadních vod. Z tohoto titulu je tedy čistírna odpadních vod podobně jako studna považována za vodní dílo, což ve výsledku pro vás, jako budoucí klienty, přináší spíš agendu navíc, o které si řekneme za chviličku. Kdy lze vlastně čistírnu odpadních vod využít a kdy naopak nelze? Obecně se to dá celé zjednodušit na případy, kdy není možné rodinný dům připojit ke kanalizaci. A to ze dvou důvodů. Buď ta kanalizace vůbec neexistuje, to znamená obec Nemá kanalizační řad, není možné žádnou nemovitost připojit, pak skutečně jediným, řekněme, ekonomicky hospodárním řešením je domovní čistírna odpadních vod. Nebo existuje druhý případ, kdy je sice teoretická možnost se napojit na kanalizaci, ale ta kanalizace je natolik vzdálená, že vybudování toho prodloužení řadu té kanalizační přípojky by stálo. Tolik peněz, že to nedává ekonomický smysl. V těchto situacích ovšem je potřeba počítat s tím, že můžete narazit na velmi přísný úřad, který řekne, že ho to vlastně jako nezajímá. A že byť, že existuje teoretická možnost připojení byť strašně drahá, tak nepovolí domovní čistírnu odpadních vod. Tohle je vždy dopředu dobré konzultovat přímo s tím úřadem nebo s projektantem klidně s námi a skutečně si zjistit a, tyto okolnosti. Protože už jsme se setkali s případy, kdy například klienti koupili stavební pozemek, počítali s domovní čistírnou odpadních vod. Byli nuceni se připojit na kanalizaci, což extrémně zvedlo vlastně ty vstupní investice. Takže tohle je skutečně zvlášť v případech, kdy se chystáte kupovat pozemek, dobré zjišťovat dopředu, jak budete pracovat s odpadem. A pak je samozřejmě ještě dobré zmínit, existují extrémní případy, například chcete čistírnu odpadních vod do chráněné krajinné oblasti, nedej bože, na národního parku. To jsou situace, které vždy řešíme individuálně a byť se může zdát na první pohled, že tam je ta možnost mít čistírnu, tak to většinou nedopadne, ale znovu říkám, to je vždy dobré konzultovat buď s příslušným vodoprávním úřadem nebo Klidně s námi. Obecně ale platí, není-li možnost napojení na kanalizaci, můžete budovat domovní čistírnu odpadních vod. Tak, co k takové čistírně budete potřebovat, abyste si ji mohli pořídit? Tím prvním krokem je hydrogeologický posudek. Ten je potřeba tedy popravdě jenom v situaci, kdy tu přečištěnou vodu z čistírny chcete vsakovat přímo na pozemku. To znamená, voda z té čistírny, která se přečistí, natéká do vsaku a zasakuje se. Do podzemí, anebo ta voda natéká do nádrže, kterou máte umístěnou za čistírnou, v té nádrži je čerpadlo a vy tou přečištěnou vodou zaléváte. Obojí považujeme za vsakování, a pokud chcete tu vodu likvidovat takhle, bude potřeba hydrogeologický posudek. Následně je projekt. Pokud tedy nechcete vsakovat, tak rovnou můžete začít projektem. Protože jde o vodní dílo, musí vám projekt připravit autorizovaný vodohospodář, to znamená někdo s kulatým razítkem, kdo má oprávnění projektovat vodní stavby, tím je i naše společnost, takže můžete se klidně obrátit na nás. Nemůže vám takový projekt připravit například architekt rodinného domu. Musí jít skutečně o vodohospodáře. A následuje povolení. Povolit domovní čistírnu lze buď vodoprávním řízením klasickým nebo zrychleným ohlášením. A na oba typy povolení jsme také natočili video a napsali spoustu článků. Tohle je takový nejvě největší kámen úrazu u domovní čistírn odpadních vod, protože skutečně to povolení může zabrat 3 až 5 měsíců. Je vhodné s tím počítat. Je to skutečně byrokratický proces. Všechny tyhle tři kroky musí tedy nastat předtím, než tu čistírnu umístíte. Ke svému domu. Je dobré si na to skutečně dát minimálně půl roku na všechny tyhle tři kroky. No a jak vám můžeme pomoci my? První bod, kterým se snažíme pomáhat klientům nebo lidem, kteří mají zájem o čistírnu, je, že nabízíme konzultace zdarma. Takže pokud si nejste jistí, jestli mám čistírnu povolí, nebo jestli je čistírna ten ideální typ řešení, klidně se na nás obraťte situaci s námi můžete skonzultovat. My připravíme a to řešení, které bude jednak průchozí na úřadech, druhák bude dávat ekonomický smysl vám. Můžeme vám pomoci i s hydrogeologickým posudkem. Máme nasmluvané partnery hydrogeologi. Děláme to tak, že poptáme za klienta tři a více hydrogeologů. Klientovi následně předložíme jejich nabídky a vy si vyberete. Nevždy vyhrává cena, let, kdy vyhrává a, skutečně čas, protože, jak vždycky říkám, hydrogeologů je jako šafránu a někdy se vyplatí vzít dražší nabídku, která bude rychleji, než, třeka, než čekat klidně třeba 2-3 měsíce na posudek. Následuje projekt, ten my jsme schopni odbavit relativně rychle. Většinu projektů děláme do tří týdnů od získání veškerých těch podkladů. Nejčastěji se to právě protáhne tím hydrogeologickým posudkem. Jsme schopni vám zajistit i povolení té čistírny, takže oběháme úřady za vás. Vy nám vlastně dáte jenom plnou moc a my pak už všechnu tu agendu řešíme s úřady. No a nakonec, pokud jste ze západních Čech, tak vám nově umíme nabídnout i realizaci na klíč. To znamená, nejenom, že to celé naprojektujeme, povolíme, ale i vám čistírnu přivezeme, usadíme, zprovozníme a vy ji můžete začít používat. Dámy a pánové, děkuji vám za pozornost, to je dnes ode mě vše a brzy zase naslyšenou.